Léta se o něm hovořilo jako o talentu, této sezóně musí David Kolátor přepnout do módu opory. Aby také ne, když se posunul na post prvního univerzála. Jeho premiéra na něm dopadla náramně, stal se MVP zápasu z Beskydy. Poprvé to byl zápas na ostro, kdy to na mě, nechci říct stojí, ale už jsem jako součástí týmu, takže nějaká zodpovědnost tam byla určitě větší než z lavičky. A nejspíše i nervozita. Od stavu 17-17 v prvním setu, ale už hře dominovalo jediné mužstvo, Lvi. Všichni jsme se dostali do nějakého rytmu, do nějakého tempa a pak už to odsejpá, pak už to jde. Víme, že na to kvalitu máme. Nechytli jsme naštěstí nějakého těžkého soupeře na rozehrátí, takže to šlo, jsem rád. Snad to půjde podobně i v sobotu, kdy naši kluci zavítají na palubovku Karlovarska. Tak jiný to určitě bude v tom, že ten tým má určitě mnohem větší úroveň a my budeme muset už hrát jako na nějaký riziko na hranici naší hry. Utkání bude zahájeno v 18 hodin. Přímý přenos vysílá Volej TV. A nám nezbývá, než dodat Lvi do toho. Thank you.